Narkolepsie je porucha regulace spánku a bdění. Jde o vzácné onemocnění postihující 2 až 5 osob na 10 000 obyvatel. Často ale zůstává nepoznáno či nesprávně diagnostikováno. V tomto filmu jsou zachyceni pacienti s lehčí formou narkolepsie. Pacienti, kteří trpí těžší formou, mají velmi nízké sebevědomí a velmi neradi se prezentují. Snaží se být pro společnost neviditelní. Já jsem byl ospalý vždycky, už mě chválili jako miminko, že buď to jsem jedl, anebo jsem spál. Náhodou, když tenkrát v těch 50. letech, když jsme začali s potápěním, tak ještě jsme chodili na lékařskou prohlídku do Ústavu leteckého zdravotnictví a tam mě řekli, no tak na potápění je to dobrý, ale lítat nemůžeš, jo, poněvadž máš narkolepsii. Nevěděl jsem, co to je. Furt jsem si říkal, že jsem měl trošku línější než ostatní. Pan Janoušek začal mít své problémy v dospívání, tedy v období puberty. Zvýraznily se ty stavy jednak spánku, jednak kataplektické stavy, hlavně v průběhu jeho vojenské služby, ale diagnostikován u nás byl, tuším, až po 20. roce, asi v 25 letech. Od té doby je nám tedy věrný, takže chodí na pravidelné kontroly, bere léky a má jak tedy stavy nadměrné denní spavosti, tak i ty stavy podklesávání, hlavně v kolenou, protože ta kataplexie se projevuje někdy celkovým upadnutím. Třeba jednou jsem šel do práce a když jsem šel po schodišti takhle, tak tam za rohem na mě uklízečka vybafla. A já jsem se tak cuknul, tak jsem se leknul, jo, že ona se mě ještě asi 3 roky potom omlouvala. Jo. Teď jsme před dveřmi vstupu do spánkové a monitorovací jednotky neurologické kliniky a pojďte prosím dál, podíváme se dovnitř. Tak teď jsme v hlavní řídící místnosti spánkové laboratoře. Je to takový sesterský velín, kde jsou všechny přístroje vyvedené, kde se záznamy zaznamenávají a kde také sestry během registrace mohou sledovat jednak obraz nemocných. Tak pacient je teďka připravován k celonočnímu polysomnografickému vyšetření, které spočívá v registraci mnoha parametrů. Sestřička teď připevňuje pásy, které zaznamenávají dýchací pohyby břicha a hrudníku, to je, abychom věděli, jestli pacient dobře nebo eventuálně špatně během spánku dýchá. Na hlavě má pacient už připravené elektrody, které snímají elektrickou aktivitu mozku, které snímají pohyby očí a ještě zbývá připojit elektrody, které zaznamenávají aktivitu svalů brady. Teď jsou pacientovi připevňovány elektrody, které snímají aktivitu svalů dolních končetin, to proto, že se často během spánku stává, že míváme, a to je nejenom v souvislosti s narkolepsií, že míváme pohyby nohou, které nemusí být nějak dramaticky velké. A jsou to pohyby, kdy dochází k zvednutí palce nebo celé nohy. A ten pohyb je důležitý, protože někdy ruší spánek. Furt se člověk snaží vyrovnat se těm zdravým. Jo. Takže vlastně jsem si ani nestačil vypěstovat nějakého koníčka nebo nějakou jinou zálibu, protože na to nebyl čas. Vždycky jsem doháněl to, co jsem zameškal. A stejně, i když jsem byl výkonnější než ty zdraví, tak stejně, poněvadž jsem tam mě viděli spát, jo, několik minut, že jsem zvadnul v zaměstnání. No tak platově jsem na tom byl vždycky hůř než všichni ostatní.
Během toho nočního spánku většinou nemáme dostatek informací pro to, abychom mohli říct, že se jedná o narkolepsii, ale můžeme říct, že nejsou přítomny, nebo případně, že jsou přítomny další choroby, které by narkolepsii komplikovaly. Diagnóza narkolepsie je potvrzena hlavně tím denním vyšetřením. Nejdůležitější je ovšem rozhovor s pacientem, jeho historie, jeho příznaky a to polysomnografické vyšetření plus denní test mnohočetné latence usnutí jsou podpora nebo petrifikace toho klinického rozhodnutí, které jsme udělali předtím. Někdy 3krát a někdy třeba 7krát za den, jo. Jsme úplně natvrdo, ale třeba jim, obědvám, najednou se probudím a mám v puse sousto. Jo? Diagnóza narkolepsie nespočívá jenom v anamnéze a polysomnografickém vyšetření. Podporou diagnózy je vyšetření krevní skupiny v rámci HLA systému. No, sám jsem si netroufnul, aby můj otec taky měl tu narkolepsii. Jo. Já jsem nechtěl v tom pokračovat, ale vyženil jsem kluka. Mám krásné 2 vnučky a 2 nádherný pravnoučata. A tady na tomhle typu záznamu, je to 30 sekund, vidíme zrovna, že pacient spí REM spánkem, což tady dokládá ta horní polovina obrazovky, a zároveň ale vidíme poruchu, která se u narkolepsie často vyskytuje, a to je nedostatečná atonie, nedostatečné uvolnění svalů v REM spánku. Šťastný můžeš být jenom, když chceš být šťastný.